Kdo z vás včera sledoval přímý přenos z Matony Cocktail Festivalu, tak je vám jasné, že bylo o zábavu postaráno. A ti, kteří se festivalu rovnou zúčastnili, tak mohli kromě popíjení nealkodrinků zapařit třeba s Evičkou Farnou, Slzou, Leny nebo třeba Davidem Kolerem. A řeknu vám, byla to pecka. Koktejly od barmanů z celé Evropy, skvělá muzika a bohatý program včera přilákali do samotného srdce Prahy desítky tisíc lidí. Je to úžasný, já tady strašně ráda vystupuji a hlavně fakt, jako musím říct upřímně, že jsem každý rok jsem testovala ty drinky, jsou nealko a jsou tak hrozně dobrý. A vy tedy radši alko nebo nealko? Záleží jako, jaký je den. Jestli něco slavím, tak alko, to si zase dovolím. Ale já spíš jako nepiju tvrdý alkohol, pivo, já spíš jsem jako, když už tak víno. Teďka ne alko, ale jako pít denně, vlastně jakoby toho se trochu bojím a snažím se to nedělat, no. Protože ty závislosti jsou v našem povolání, já to jako vidím občas kolem sebe a je lepší nepít denně. To známe, s těmi muzikanty je občas pěkná divočina, nebo ne? Koncerty miluju setkání s kamarádama, ale takový ty večírky jako jednou za čas, jo, to já zase nechci být úplný jako nudný člověk, ale jako nevyhledávám to úplně, no. Kdo by každý zná, ví, že nejsem vůbec party holka, naopak mě to štve, mě štve hluk, mě štve hodně lidí, nemám ráda hlasitou hudbu, prostě jsem radši jako jdu domů, sednu si na terasu, prostě a je mi dobře a klídek. Tak to si s Evičko našla to pravé povolání. Nicméně, když jsme u těch koktejlů a večírků, chystáte se o prázdninách na dovolenou? Ne, to ne. Ale to je tak nějak klasika, v létě muzikanti moc na dovolené nejezdí. Jsem lyžařka, takže miluju hory v zimě. V létě miluju moře, ale jsem taky člověk, který zbožuje historii. V Praze se mi hrozně dobře žije, protože tady je strašně krásná architektura, krásný monumenta a los všude kolem. Takže já ráda, když jsem někde tak jako koukám na to a chodíme jako na různý sightseeing, jak se to říká. Říkala jste, chodíme, takže oba dva, vy i Martin, máte rádi tyhle ty památky. To nevím, jestli on má rád, ale chodí se mnou, když ti. Tak buď to má rád mě, nebo ty památky. Stejně jako Evu, také Davida Kolera čeká tohle léto hlavně práce. Pár dnů volna ale přece jenom našel. Na týden jedem s dětma někam do Portugalska, kde jsme byli v loni, právě na prkna, na surf. Já se těším, že už se na něm snad postavím na podruhý. Zkoušíte surfovat? No tak hlavně tam jedu, aby jsme se hejbali. Pátý ročník Matony Cocktail Festivalu je za námi, ale nesmutněte a místo toho si zapište do diáře, že se tu zase za rok sejdeme. Kristýna Ulrichová, Prima FTV.